Až do 3. listopadu potrvá v České republice nouzový stav a s ním spojená omezení. Stejně jako na jaře vláda aktuálně zakázala všechny kulturní a sportovní akce, zavřít musela restaurační zařízení, kluby, školy i zoologické zahrady. Ve Svitavách to bude nejméně příštích 14 dnů probíhat následovně. Ve spoustě věcí se vracíme do režimu jarních měsíců. Pokud opustíme běžnou dezinfekci, která je všude daná a jsou vybaveny naše organizace různými ochrannými štíty a ochrannými pomůckami, tak ve městě Svitavy samozřejmě dochází k významným změnám režimu. Pokud začnu základními školami, tak včera byla vyčleněna základní škola Sokolovská, kde bude vlastně po dobu současného stavu realizována výuka pro děti ve věku 3 až 10 let. Celý režim je nastaven tak, že výuka bude probíhat v prostorách mateřské školy na ulici Pražské, kde rodiče mohou den předem do 13.30 nahlásit přítomnost dítěte ve výuce. Pro děti je připraven běžný režim, včetně oběda. Je potřeba zároveň říci, že tato výuka v základních školách nesupluje výuku běžné základní školy, kam by dítě docházelo. Nicméně pedagogové se budou snažit s dítětem udělat běžnou výuku, kterou mají, nebo úkoly, které mají děti realizovat ve své kmenové škole. Případně jim poskytnou podmínky k tomu, aby mohli přes internet se propojit do online výuky do své základní školy. Toto je určeno pro děti zdravotníků, záchranářů, policistů, pracovníků sociálních služeb, tak jak usnesení vlády říká. Již dnes této možnosti využili 4 děti, na zítřejší den je přihlášeno dalších 10 dětí. Takže tato výuka poběží, přesné informace a všechny pokyny jsou zveřejněny jak na webových stránkách města, tak na webových stránkách školy, včetně všech čestných prohlášení, které musí rodiče dodat. Takže doporučuji, aby si všichni tyto informace případně ještě přečetli. Jinak, co se týká dalších opatření, tak samozřejmě kulturní organizace jsou uzavřeny, tam má muzeum je zavřené, středisko kulturních služeb také, nicméně pro zájemce realizujeme provoz autokina v Cihelně, kde je rozšířený program, včetně pohádek, takže autokino od pátku celý víkend v podstatě pojede. Možnost je koupení vstupenek online, tak aby jsme omezili jakýkoliv kontakt veřejnosti. A co se týká knihovny, tak knihovna jede v klasickém režimu, jako v předchozích obdobích. A velké zastavení došlo v oblasti sportu, kde všechna sportoviště jsou do konce října uzavřeny. No a z posledních asi významných opatření je chod městského úřadu, kde na základě nařízení je vlastně úřad otevřen, v úřední hodiny jsou v pondělí a ve středu od 8 do 11.30 a od 14.30 do 16 hodin. Plus pokud občané chtějí, tak mohou využít rezervačního systému a rezervovat si svoji návštěvu v jiné dny. Zde je potřeba říci, že ačkoliv městský úřad učinil různá opatření, tak samozřejmě pozitivní jsou někdy i pracovníci úřadu a nám to způsobuje v chodu úřadu jistá omezení. Proto budeme v důsledku těchto záležitostí případně některé agendy omezovat či rušit. Budete o tom informovat? Samozřejmě budeme informovat. Již dnes máme drobná opatření v agendě řidičských průkazů.